Raz, dva, tři, jo, všem to frčí, je to úplně v píp. Ježišmarja. Jo, všem to frčí. Mimochodem, vítám všechny lidi, co jsou na záznam. Ahoj, ahoj. Vítám vás, děkuji, že jste tady. Děkuju. A jdeme na to. Asi. Máš jenom připravený? Myslím, že jo. Ale jako nevím, co si asi dáme. Víte co? Začneme za pár minut. Začneme za pár minut, takže Afrika.
Ladies and gentlemen, vítám vás při našem hororovém pátku. OK. Tak to vypneme. To má první, co jsem našel. Vítejte, vítejte, Lucinko a Andřevíčko. Vítejte, holky. A chtěl bych se zeptat. Co chcete za hororovou hru? Můžete vybrat. Buď to bude Outlast. Buď to bude Outlast, nebo Alien. Co vy na to? Outlast, Alien, Outlast, Alien. Vyberte si. Ahoj, Galinko. Ahoj, Dřevíčko. Teď jsem mimochodem Mexiku. Teď se ptám, co chcete? Outlast nebo Aliena? Outlast je to, že utíkáte před psychopatama. Alien je to, že utíkáte před mimozemšťanem. Můžete si vybrat, co chcete. Ještě zapnu chvilku tu strašidelnou hudbu, jak se tady měl. Ať vás nahodím do tý správný náladičky. Tak co pak byste chtěli? Psychopaty, OK. Mám dneska teplou náladu. Oh, já ji mám taky už celý život, takže pohoda. Krása. Tak jo, dáme Outlast. Dobrá. A nejdřív dáme Outlast demo. Protože... OK, tak dáme Outlast a bohužel vlastně Outlast demo ještě nemám stažený. Moment. Nepřipravený. No, protože to, co vás to jako, to vás to nepřekvapuje, co? Horší by bylo, kdyby řekl, já jsem tak kompletně dobře připraven. Ty vole, mi to nejde napsat. Tady mi to nechci ukázat. Jo. OK, máme to tam. A teď se mrkneme, kde je demo. Jestli ho tady někde máme. Outlast 2. Za nulou vychází, ale bych chtěl demo. Trapný. Cože? Jaký dinosauři? Co? OK, vydržte chvilku. DMO. Protože bohužel ta hra ještě nevyšla, Outlast normální. Aha, demo od dvojky, no. Ty vole, nechci nic říkat, ale ono to tady už není. Wow. Demo, že bych ho už měl. Možná zkažený, to by bylo dobrý. Že se takhle předběhl. Outlast nemám. Tak jo, začneme normálně Outlast. Vypneme tohleto a i tento krásný horor obrázek. A dáme to. No dej tam tvojí máti, když je nasraná, to si myslím, že se vyrovná a přečti oboje. Wow. Přečtí, jo. Hele, moje máma není tak moc strašidelná. No, i když. No, když to takhle tak přemýšlím. Tak občasně, jo. Ale jinak moje máma je právě v pohodě. Spíš moje sestra je taková, že divná. No, chápete, je starší, nechápu.
jak někdo může musí narodit jako první. OK. OK, já jenom se tady ten Outlast. Tento demo je super, ale ten klid bych nedoporučoval pánovi. Já jsem demo ještě neviděl. OK. Jdeme na Outlast. Já jsem přemýšlel, že bych zapl webku, ale potom jsem si řekl, že to je blbost. Až neudělám. Ježiši, moje uši. Moje uši. O můj bože. Moc nahlas. OK. OK. Uno momento, per favor. Myslím, že jsi v takovém pohodě. To ještě uvidíme, když mi řekne, že to řve. A já jenom udělám to, abyste to vůbec viděli ještě. Snímání hry. Outlast. Budu brečet. X. Tak. Aha. Tak se tam musel i dobře napsat, co? Ne snímání hry, ale snímají okno, ale snímání hry, glady. Já napíšu Outlast. Tak jo. Jo, fakt čítou. Dáme si novou hru, protože já už jsem to hrál, Outlast, ale nedohrál jsem to nikdy, takže nevím. Já umím jenom ten začátek, tak co, ano. Ale jako, no začátek, 25% vím a potom už dál nevím. Takže budeme objevovat de facto spolu skoro celou hru. Takže ve stylu Aliena, že tě nový obudát. Taky mám mladšího bratřička, bohužel je od tebe, jsem tam tu dát, jo. Vážně chcete webku? Vážně tak moc chcete webku? Ach jo, já vám jít sem možná, mě se nechce, ale souhlasím s tím, že jsem se prostě webka hodí. Tuhle tu hru. Takže dámy a pánové. Je Kajko. Ahoj, vítej na mém hororovém pátku. Doufám, že se to nějak neseká, když tak když jestli ano, tak mi to řekněte. Ok, vidíte moje drsné pyžamo. OK, jdeme na webku, pokud vím, jak se to dělá. Přidat. Asi tohleto. Tak jo. Moment, já rozsvítím. Všechno bude. Uno momento, per favor. Nejdřív to zmenším. Hodně to někam semhle. Všechno bude. Perfektní.
A trochu světla. Vydržte. Tak jo, ahoj lidi, vítám vás, připravám se strašně trapně a děkuji, že jste přišli. Myslím, že mě nevidět dobře, že to na hrovej pátek sedí, nebo mě byste mě chtěli barevně. Můžu být tak, když se chcete někde takhle. Ale to už musím moc, co? Tak to myslím, že dobrý. Ach jo, nečekal jsem, že budu natáčet s webkou, ale taky jsem samozřejmě nečekal, že budu natáčet hororový pátky. Musíme se vyvinout. Fuj, ok, funguje to, musíme se vyvinout. Musíme se vyvinout samozřejmě. Ok, jdeme se přečíst, co tady píšete. OK. Lepka, prosím, jo, jaká ikony dlouho dnes. Bolí mě hlavinka. To se zlepší. OK, co? Ty vole. Debilný notebook, nemám rád notebooky. Upluda, to hrál i demo. Já to jsem četl něco. Já nevím jak vy, ale omlouvám se, jdu si lehnout. Dobrou noc, krásné sny všem. Dobrou noc, Lucinko, a tobě taky krásné sny. Oh la la. Děkuji ti za follow, vítej mezi náma. Děkuju. Stíh. Cinko, se ti bude lépe, dobrou, bude v pohodě, že paličky, pořád vypadáš děsně, kámo. Díky a snažím se. Jsi nějaký vybledlý? Ano, jsem vybledlý, protože si to dám víc, tak bych musel tady víc rozsvítit. A já tady víc rozsvítit, to rozhodně nechci. Jdeš hrát? Jo, jdu hrát, jenom chuk vydrž. Jo, já tady jenom to něco dělám. Vydrž. OK. Nexi, to jsme dva. Díky. Díky, dřevíčko. OK. Všechno by to mělo jet. Podle všeho. OK. A můžeme jít normálně. Já jsem rád, že to někdo streamuje. Oh, já to taky, no, uvidíme, nevím, jak dlouho budu streamovat, ale každý pátek asi nějakou hororovou hru to streamuji. Všechno to frčí. Sečneme novou hru. By the way, ty obtížnosti jsou to, že když jen pro blázny umřou, tak je konec hry. Nebo si jen pro blázny, to asi jako umřou, je konec hry, ne? Dáme si noční můru.
Jste schovaný. Užívejte si to. Díky. Budu si to užívat. Hlavně ten sexuální obsah. Jo. Mhm. Díky. Tady jdeme hrát. Mhm. Mimochodem, vítám všichni lidi, co tady. Vítám vás. Děkuji, že jste přišli. Díky. To na vysoké kvalitě. Myslíš můj stream, jo? Tak asi, nevím, teď nechápu moc, ale OK. Jdeš to uži. Už se bojíš? Ne, měl bys. Já jsem zatečený kluk, proto jsem tady tu hru nikdy nedohrál. Takže proto. Tak jo, neznám tě, ale... Noušek, budu... zasnovávat. Zkumu, bla bla bla. Tomu, co jsem viděl. OK, počal chvilku. Jestli nikdy pomalej, že nepřečetl o to. Tak jo. Já si to stlumím, protože to je po by, ale furt se bojím. Já se vám dávám na výběr hororový hry 2. Vy si vyvěřte Outlast, bude Outlast. Příští pátek by mohlo být něco jiného. Třeba. Deník tam, obsahuje všechny poznámky. No. To je divný tohleto. OK. Počkejte, já jsem si myšel, níže citlivost myši. No, citlivost pohledu. Ty vole, to je strašně moc citlivý. To je zase moc... Kurde, dráte. Něco, tak tady by to mělo být dokonalé. Jo, to je bomba. Teda si nic nenajdu. Dobře, já to hrál naposledy před rokem možná. Takže se všechno nepamatuju. A jdeme dál. Já říkal tvoji mamku, ale stejně mě nikdo neposlouchá. Bohužel. Moje mama nás odmítla, by byl odmítla, bohužel. Ale uznávám, dokázala by být strašidelná. Dokázala by, nechci. Ježiš, to se nečekal, že tu musím projít. Až se leknu, moc nečekejte, že sem zase někdy přijdu. Hele... Víš co, já můžu říkat něco podobného, až se leknu, tak nečekejte, že bude další hororový pátek. Asi tak. Jo, asi tak. Takže já taky nejsem jako... odvážnej v tomto ohledu. Ale doufám, že to vyjde. A ta webka je divná. Proč jsem si tu webku zapínal? Desetky... Yummy. OK. Umekneme si ten stejný, vidíme nějaký baterky. A lidi, budeme číst všechny poznámky, jo? Nebudeme tu nějak rašovat. Budeme prostě číst všechny poznámky.
Protože tady chceme zjistit, co tady děje, ne? Přesně. OK. Děkuji. Jak ty Polák, kurva? Co? What the fuck? Co to kurva bylo? Fuj. OK. A jak bylo v práci, gladiátusi? Hele... Jak bylo v práci, bohužel já do práce nechodím. Já jsem ještě student, jak se říká. Já jsem ještě student. Takže... A ve škole jsem nebyl. Protože jsem... Lajdák. Až všechno dělám tak napůl, ale... Jako v škole byla pohoda. Určitě tam byla, určitě to bylo pohoda. Já v tom věřím. Wow. OK. A jak jsi se měl ty? V práci, ve škole? Pokud jsi nebyl pracovat nebo škole, tak třeba doma? OK. Tak jo. Vevka není divná, divný je to, co ukazuje. Šmejde, já ti normálně toho moderátora vezmu, ty šmejde. Ale ne, já se radu. Tomáš píše, čau. Čau, Tome. Nechci, ta tvoje taky není úplně v pohodě. Oh. Díky, Třevíčko, že mě chráníš. Díky. Díky. OK. Tak jo, tak to přečteme. Proje, léčba. Pacient, to mě nezajímá, muž tady. Olala, Tomáš, děkuji ti za hosta. Děkuji. OK, poznámky. Koze. Wow, to je nějaký psychopat trochu. Chápu. OK, zajímavá léčba. Kdo by chtěl postoupit vás? Kdo by z vás chtěl postoupit? Ahoj! Oh shit. Tak jo. To bylo tak nečekané. Jsem si to ještě pamatuju. Pamatuju si to až jakoby k tomu, jak musí zapalit na ty generátory a potom už to takový je takový takový nic moc, nic moc. OK. Tričko, rej, do Gladého je legrace, do mě ne, prosím. Dřevíčko mě chrání, víš, dřevíčko mě chrání. On je hodná, na rozdíl od tebe! Kdy mám moderního... Teda... Počkej, já zapomněl. Pane bože, co se to děje, to co nečekal? Pane, žijete? Pst. Oh. Pán z toho ztratil až z hlavu, jak se říká. A jdeme dál. No, toho jsem se trochu lekl. To uznávám. The Varians. You can't fight them. You have to hide. Vážně? You can unlock the main doors. Security and control. You have to get the fuck out of this narrow place. Wow. Máš to divně zabudnutý, kámo. Nechápu, jak se to mohlo přežít. Mně by se třeba líbilo.
Okej. Okay. Tady rejpeme taky dřevíčko. Hele, aby dřevíčko nerejpal, ono to je taky naše polínko, to se prostě nedělá. To se prostě nedělá. Little pig. Můj milovaný vrah, miluju ho. Mám ho rád. And who are you then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. On kouká na moje soukromá videa, teď konečně můžete si. Tak to je špatný, musíme ho zabít. Musíme se ho zabít, to je úplně stejné, když je na vaší historii. Nový úkol, utrýt celé žemi, dostat se do místnosti a odemkní hlavní vchod. OK, dobře. Spadla postele. Co se dalo s toho, Glady? Popisuj to trochu, OK. Pro já zapomněl, že vlastně tobě nejde obraz, tak bylo tam strašidlo. Jo? Bylo tam takový strašidlo, by se dalo říct, mrtvý strašidlo. Špeky, OK, ty máš... v komu? Kameře, no. Něco trošičku jinýho. Má tam... Jo. Je tam pár tchájek, bych řekl. Vem... To jako vážně? Aha, já můžu nasednout dvě baterky. Lol. To bude tím asi, že mám vyšší obtížnost, ale... Vím, kde je aspoň nějaká baterka. Tak jo. Krásně tady projdeme a uvidíme. Tady je popis. Ne. No, jako jo, no. S tajkama to tam mám. Bohužel. Nejsem na to hrdý. Ty vole, tady nic není. OK, to zajdeme za chvilku. Ten človíček se mi nelíbí. Fuj, já zase lehko teďko. Ty vole, to jsou sračky. Doslova. Špeky ho... je zhovná na někomu. Za kameru. Máš holku? Víš, já mám holku. Já jsem to dlouho tajel, ale mám. Je to moje milovaná, je to moje pravá. Ještě v životě, za celý můj život, mě neopustila. Vždycky budu milovat. Pojď sem, lásko. Ukaž se. Pojď sem. Pojď. To je ona. Je hebká na dotek a je něžná. Doporučuji. Asi takhle bych to řekl. Moje jediná, milovaná, nejlepší holka. OK. To jsem si nepamatoval, to mě vyděsilo. Tak to tady máme. Kyblíček. Pan na záchodě. A člověka, co ztratil v záchodu ruku. Klasika. OK. Hele. Takový harem. A já nic. To je špatný. Má pravečku. Dělá dobře. Je to pravda.
Ano, ta ho nezradí, přesně. Je to doslova ta pravá. Přesně jak říká Nexi, doslova ta pravá. Tady jako nic není, jo. Kurva. Úplně zbytečný výlet, jak se říká. Tak jo. Začneme trošičku. Že tady jsme to neprohlídli, ale... Ahoj. Mé oblíbené záznamy. Aha, to je co jeho zapisky. Aha, tady nikdo nezajímá, ale přečteme si tam. Jsem uměř, že jsou těla, krev. OK. Umřel. Jako... Počkáme, co to krásně dočetli. Jsem přišel. Wow. Hustý. A co vy? Máte své drahé polovičky, když jsme se to už bavili. Ale máte třeba svou pravou taky? Jako já? Nebo máte něco jiného? Ach jo. OK. Oh. Pánové, co tam dávají zajímavého? Wow. Nevidím, že vás to rejcuje, aspoň že tak. Myslím si, že... Je to úžasné to mít. No jo, no, mě taky nezradila a to jsem jí týral a mučil. Byla vrátka, ale v některých ctí už jich ví, ale stále je nevěrná. Wow. Nexi, ty jsi šílenec. Víš, že špeky byl vojak, který měl zachránit? Jop, vím. Ježiši, vydržte, vím. Já mám anténu. Takže upgrade, chápu. Než si ztratit signál. OK. Já nemám žádného. Oh, ani tu pravou nemáš, jo? Wow. Wow. To je škoda. Já už jsem taky sama. Wow. Už ty? Když jsi měla kluka, ne? Ale ty vlastně si říkala, že ho někam chceš poslat. Takže chápu. Karta. Pšt, kámo. OK. Vlastně tady to jsme ještě nepřečetli, tak se přečteme. Klady, myslíš, že u holek máme šanci? U jakých? U těch normálních nebo u těch pravých? U těch pravých 100%, u těch normálních, a? Tak to nevím. Tady všechny jsou sami, to snad není možné. Taky si říkám, kdybych... Já ho říkám v minulém streamu, že jsme to všechno vzali a spojili to úplně všichni, kde jsme se spojili, tak by to bylo dobrý, ne? OK. Prohlášení, blablabla. Aha, jejich agentů. Aha. Takže to byl vážně zase úplně na hovno, jak se říká. Úplně na hovno. Podle mě.
Domára špeky, tak Ela píše, Ela špeky. Špeky je fajn, jako nechápu, kdo by neměl rád špeky, ho. No špeku taky docela mám rád. Upřímně, kdyby byl radši, kdyby mě nezabil. Byl bych rád. Lidě. Wow. Ale pštne, že jim řekne, že jsem se tě zeptal, hlavně to neříkej. Dřevíčko, no, a oh, kurva. Nebo nechci, já něco žádám, já taky ne. OK. Čekal jsem to. A tak jsem se lekl. Wow. Musíte tuhle Bugatti půjčit? A tak nic. Kámo, jsi v cajku? Wow. Kurva. Dochází nám baterka, máme jenom 3 baterky. OK. Normální, normální partneři existují, ani z třeba bylo nic. Šel. Dobře, je dobře. Fuj, co to... Aha, to byla moje ruka, lol. Já nevěděl, že má ruce. Wow. OK. Dobrý den, pánové. Hacker Gladiator za to. By the way, každý třicu umíme psát do příkazového řádku. To je normálka. Ahoj. O kurva, to je vlastně tohle. Tak jo. Jde náš milovaný špeky. Máme tady 50% šanci, že nás nenajde. 50%. Bych řekl. 50%. OK. Začíná mi tak trošičku... Jak bych to řekl... Husí kůži. Bohužel. Hacker je, že hraješ Watch Dogs. No jo, no. No teď se bojím ještě víc. Zkrátka máš koule a škvrku. Dalo bys tak říct. Já tady dopoužiju tu svoji baterku. Tady za chvilku dojde. A půjdu zde pro novou, která by měla být někde tady. Hezky u vysílačky. Proč pamatujte, baterky jsou jenom u vysílaček. Nikde jinde by nebyly. A na to. Takže máš vaječníka, švrku? OK, lidi. Jdeme na to. Já se tady si to napiju.
A jdeme na to. No jo. Divná chuť. Hodně divná. Já se teď bojím na WC a to je na straně baráku. Hele, já asi dneska nepůjdu spát, já se chci lehnu tady z tří krohu a budu vždycky pomaličku prečet. A ne, ne, ne. To není tak strašidelný, teď to začne být strašidelný. Tak jo. Pomlíme se, já vím, že nejsem věřící, dělám si s tebe furt srandu, bože, ale prosím tě. Teď mě zachraň. Dík. Pomodlili jsme se, jdeme na to. Zagladím. OK. To by ti nepročilo, Kajko, to by bylo ještě strašidelnější. Wow. Who's there? Lidi, omlouval se, já jsem úplně mimo teďkon. Koukal, já taky. Já jsem věřící. Já ti to neberu, ale já ne. Bohužel, dřevo. Bohužel. Já jsem jediný nevěřící z mý celý rodiny. Takže asi tak. Vůbec to středený není, já jsem vůbec nalékl. No. Zatím to strašidelné není, ale bude to strašidelné. Milý Nexy. Určitě dveře konečně vyrazíš, vole? Trvá ti to. No já ti nic, já jdu na WC, na to přežiju. Věříme ti, Kajko. Ty to dáš. Ty to dáš. Ahoj, kámo. Že mi něco napiš. Fakt říkám, takže jsi až po svatbě. Ne. OK. Já mám WC ne 12 kroků. Já asi 6 dveří, takže když tam dojdu, tak to trochu trvá. Takže já radši použiju flašku. Já věřím lidskou blbost, počítáte se to? Jo. Já věřím lidskou sílu, zase. Já jsem takový ten optimista. Že věřím, že když lidstvo chce, tak nepotřebuje žádný božstvo, aby se dokázalo. A ty kroky nejsou vůbec funny. Proč po tady strašíš, vole? Proč? Takže nové náboženství. Čurej, Glady, čurej z okna. Zase začínáš s flaškou. Do písničky, tamhle si. Ty jsi tak ošklivej. Kurva, a proč, když flaška je fajn? Hlavně to je flaška pro gentlemany. Víš? Flaška pro gentlemany. Kurva drát, to se tu nedostane, se tohle moc na těžkou obtížnost. Č
čvěry sakna. Je tady napravo, ok, už vychází ven. Žiju, ale lekl jsem se tašky od školy. Kurva, ono tu neodejde. Glady? Ano. No já nevím, ale holky to moc použít nemůžou. No to jo, no, vy si musíte vzít ten, jak se jmenuje. Takovej... Jak se to jmenuje? Víte co, jak je takhle kulatý? A dole jakoby je to tenčí, aby se to mohli jakoby přesunout třeba vodu. Víte co myslím? Tak to si máš vzít. To, jak se to jmenuje? Sakra, já se to nemůžu vzpomenout. To musíš používat. OK. Srdce až prdeli, jak se říká. Ne! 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 Díky. Čili, já jsem se koukou vydechnout. Tato už je na mě moc jako, já nesnáším takovýhle hororový hry. Jo, trichtýř, přesně, trichtýř. To fakt není praktický, ale fakt si někdy toho... To musí hrát. Zkoušel jsem to a moc to nejde. Víš co, jakoby to šlo, musíš jakoby kontrolovat ten prout, aby to jakoby stačilo odtýkat. Potom to půjde, věř mi. Kdo chce hodnout jeden rohlík? Jeden dík, jednoho vínko. To jsem si dal. Ale já to nedávám, to opravdu už. Zase. Proč jsem se vůbec... Já jsem mohl zasíčil, já nemohle zaklínače. Dohráli bys mohl, bylo to by to funny. A teď chod se tady musím stresovat. To mi ani náhodička, mě 18 není. Jediná schovka, takže nás by mělo nejít, pokud používá aspoň mozek. OK, čus.
že vůbec vím, kdo co je, nebo tady sralo normálně klidlíky. Nějak zkušenější v tom glady. Glady několik ti je, ale víš. Je, jo? OK, hele, mě je 20 let. Mně je 20. Tak jo. Glady, kolik je Nexovi? Je mladší. Nex je mladší než já. Tak to řeknu. Nex je mladší. Jo, Nex je mladší. Ne, tohle to se pokud momentálně řekl nejstarší. Není, Nex je až druhý, myslím, nebo třetí dokonce. Nejstarší mu je 48. Člověku, kdo vlastně sem chodí občasně. A to se přijde tak jenom měsíčně. Seru. Jdi doprava. Kurva. Oh, okay. Jo, se nejspíš. Ty hajzle, pořád se to vyskakuje, Glady, fakt si pak na tohle těma musím promluvit. OK, no, zeptám, tak se popovídáme, jestli chceš. Popovídáme si. Teď jsem, jo, teď si tady nemyslím, že nejstarší, to mám z těch, o kterých vím, kolik jim je. Tohle teď se staré, myslím, stovku 25. OK, jdeme na to. Oh, mě bolej záda, ty vole, co na něj koukám. Ne, prosím. Díky. A jdi doprava. Buď inteligentní. OK, musím to rychle dokončit. Kurva drát. Prosím. Kolik musím opravit generátor, jen tak by the way. Poznámky jsem uvnitř. Jo. Ano, ta dřevíčka nejste nejmladší, mějí strpení a... a ty vagy, de facto jsou už takový důchodci, no.
Já to nechci hrát. Já nic jinak, tak tady budu, ach jo. Lidi. Co teď? Co kurva teď? Já třeba nestánu já jen pouze. Víš co, já jako taky nestárnu, já jenom zhraju. Já jenom zhraju jako víno. Ano starci, cože? Staříci, cože? To mě uráží třeba, to mě uráží. Můžeme dáme soutěž, uhajni. Kolik jinak sobě let, klady, hrát nemůže, o to je škoda, aspoň někde bych vyhrál. Takže nejmladší je dřevíčko, pak je Nex, pak já, klady a Tom, když myslíš. A hned, o pár let mladší. No trošku se netrefila, no, trochu se netrefila. Co to máš za uši, kurva? Já to tady nemůžu dostat. Kurva, drát. Já tady plazím jako nějaký voják a on je stejně slyší. OK. Hraje Minecraft. Ne, ale jako chtěl jsem ho tady hrát, nekecám. Já jsem kdysi hrával Minecraft hodně, já mám nějakých 3000 hodin nahráno. Ještě když to nebylo mainstream. Ale i teď jsem tam občasně se tam zašel, kdysi dávno. Bohužel teď mi to už nejde, takže ho tady nemůžu hrát a hrát vlastně tady nikdy nebudu. Bohužel. Vyklop to, kolik tě je? Tak hrát nesmíš. Vadí. Jo, letí ženský, sice nevím kde, ale říká se to. Víš, kde na tebe, kde na starý lítají ženský? Domově důchodců. Víš co, ženská totiž to. Víš, jaký je ideální, jakoby, ideální muž? Když má, víš, jak je ideální jakoby žena je 90, 60, 90, tak ideální muž je prý 90, 50, 40. A to je 90 let, 50 miliard na účtě a 40 horečky. Už se bojím, jak bych nerádal večera. Ale tady ten stream bude u konce asi za chvilku. Tady je o měsíc starší. Já viděl, že je něco, kde o něco málo starší, to víš no, ta psychická vyspělost. OK, jdeme rád se na to, já to proběhnu. Jdeme na to, co tady rychle přečtu? 20 bomba. Au, tak ale mi. Děkuju. Vlady. OK. OK, jdem na to.
Kurva! Já to ani nedojdu. Lidi, já tady můžu dojít. Měl dobrý plán. Pravda, že když někam jinám ty čůra, ty šmejde. To bylo nenápadný. Kurva, čus. Ok, doufám, že to byl poslední generátor, doufejme. Bez baterek, bez ničeho, pev prdely. Prosím. Já to neaktivoval. Kurva! Ty vole. A co nějaká baterka pro Gladyho? Alespoň jedna. Ne? Žádná baterka? Kurva. Tady je gauš, když by tady měla být nějaká... OK, jsou úplně v prdeli. A nevím, co s tím. Co mám udělat? Kurva, je za zvuky? Já mám strach. Klid, life. Klid. Tak jo.
O můj bože, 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 já to zvládlo. Oh, nejsem křesťan, ale teď jsem v tebe chvilku věřil. Už nikdy víc. Co to je kurva za zvuky? Ok, co klidně můžu prohlídnout a kouknout se tady obvod, co jsou ty baterky nějaký. Tady žádná baterka není. Zamčeno, díky bohu, když pak umí zavírat a zamykat dveře. OK. Nebo očíte. Kurva, furt žádný baterky. Tak nic. OK. Ale co mým bojím, hnedka to je příjemnější mezi těma mrtvolama. Ne, to je zábavnější. OK. Ale upřímně... Budeme se tam asi jde. Jako chtěl by to něco, nějakou baterku, vážně, alespoň jednu. Já myslím, že se do vysílačky dávají dvě baterky, nebo ne? Logicky. Zamčeno, jak nečekané. Protože nebylo tam kdysi otevřeno? To nebo se třeba vcházel. Aha, už to zamkli za tu dobu, chápu. Pepa tamhle furt leží, asi se mu to páčí. A my asi jdeme dál, no. Než tady nic nemáme co, co udělat. My asi jdeme dál? Ježiši, to jsou sračky. to je... Jam. Nebo ketchup. To zní líp. Ale škoda, že tady není žádná baterka. Ok, jdeme dál asi. Jdeme na to. Oh shit. Jo, doporučuji. Nejlepší. Prostě injekce je prostě nejvíc jakoby zrazavělá. Je to zdraví. A má krásný zoubky. Wow. Our Lord, the Wall Rider. Tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Wow. Krása. Mengele. Jo, možná to byl nějaký jeho syn, víš co? Mengelu syn. OK. Kamera je v celku. A nemám do ní baterky. Smutné.
A jdeme dál. Tyvek, tady je 8 lidí a nějak se to furt drží. Vítejte, vítejte. Děkuju, že jste přišli. Tak jo. Když se zapíšeš. Já vím, že se zapíšeš. Enko, poznámky. Není to Mengele, je to Martin, jo? Yes, to je Martin. Aby mi něco ukázal, myslím si, že... Jít, enta, dara. Stěně. Ano, odpočívej v pokoji. Fuj! Bez kapy jsem se vážně jako lekl. Trochu. Nikdy takový jumpscary okyní moc nemusím. Baterka? Máš pěkný oko. Ach jo. Ale to pěkný, nemusím uznat, že to je pěkný. Teď si zavřu, ať máš soukromí. Who's this? Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous. I would like to kill him. As would I. The preacher asked us not to. It would be impolite. Not here. Takže bráchové, chápu. There's an idea. And when we kill him, we kill him slow. Such patience. On ti prostě pomaličku zabít. And liver. Tohle ty parkomaniaci. Wow. OK. Myslím si, že by vám i Afričané tohleto záviděli. OK, pánové. Vy tam prostě stojíte a povídáte se, chápu. Zítra mám stále letřeno, ale jedno. No to ani nic, pane, musíš, taky si myslím, oh la la. Okay. Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here. Kámo. Ty jsi celku normální, věř mi. Ach jo, OK. Já mám nějaký divný humor asi. Ty jsi. Zajímavýho. No, tak když nepůjdete spát, tak já nevím. Má cenu streamovat díl? Haló? Chtěl bych jenom jednu baterku. Přísám, že bych chtěl jenom jednu baterku.
Oh shit. Baterka? Ne, dřevo. Nebo, ne, od vody, sakra. Ale trefil jsem se nakonec. Co vy furt tady stojíte? Jo, ach jo. Jste divný, jste divný. Já jdu pryč, jako jste divný, nebudu vám lhát. Kurva? Co by tu nemá? Tady kolik mám jít van? Já jsem trošičku ztracen. Jo, tady. Bože! Kdybych to já jsem chtěl přečíst, co jsi psal, kdybych to... Fuj, ještě jsi to stopl. Oh můj bože, já se ten nesmím přestávat stopovat. Jo? Nesmím stopovat, když stopuju... Já jsem totiž zvyklý, že když mám něco, tak to stopnu a jdu se projít na chvilku. Musím se to naučit. Byla na chvilku, takže Gladiče napiš na Skype, OK, Nexiku, čau čau, ti si krásně. Tak a dost, jdu spinkat, papa. OK, no, tak čau, Kajko, čau čau. Čau čau, měj se krásně. OK, najdeme baterku a píráme asi hru. Wow. To mluví na mě, že jsem nemocnej? Nebo na sebe? Nebo na něj? Já jsem zmatený, jde nemocnej, ty nebo já? Já sám nevím. Baterku, prosím. Tam musí mít asi, podle mě. Co jsi mi chtěl? Díky bohu, díky bohu, díky bohu. Zítra na streamu nebudu. OK. A proč pak dřevíčko? Proč pak? Gladys webkou? No, webka, ahoj, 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 ahoj. Ahoj mafiáne, ahoj. A webka je z důvodu toho, že je hororová hra, myslím si, že hororový hře by patřila webka. Jako u Daisy, u Zaklídače a tak dále. Webka nemusí být, ale u hororových her. Tak to je jedna z mála her, kterých webka má být, podle mě. Takže proto je webka. A bude každý pátek. Tak jo. Tak jako projdu, jo? My jsme kamarádi, že jo? Jsme kamarádi? Tak mi tady projít. Ach jo. Wow. OK. To tady krásně projdem. Nebo víte co? Asi tady ukončíme. OK. Jsem na hašickém plesu, olala. To se budeš dávat, co si jim budeš dávat jejich alkohol do jejich sklenky.
Doufám, že to teď znovu vyjde. A tady nic, tady jsou tyhle ty dva. OK lidi, tak tady asi naší stream ukončíme. Děkuji, mám toho docela dost. A hororový pátek bude zase pátek. Tak jo. Tak já jdu hrát Newsy zatím, když tak dobrou noc všem. Dobrou noc Tomáši a děkuji, že jste byl. OK. Děkuji všem, kdo tady přišel na tento speciální hororový pátek, který jen tak zvládáme srdce. A děkuji samozřejmě Neximu, Tomášovi, Kajice, Dřevíčku, Lucince, že tady byli. Samozřejmě děkuji i... Tyko nevím, jak se to čte vůbec, ale nějak to přečtu. Aculup. Děkuji, že tady byl. Bohužel. Nevím, jak se čte. Samozřejmě děkuji Kajice. A kdo tu dál byl? Nikak jsem jiného se nezapomněl, že? A Tomášovi a Kung Fu Mafiánovi. Děkuju, tady, že jste tady byli. Děkuju, děkuju. A ještě, kdo tady ještě byl? Blablabla. A... Mrkev 70! Mrkev 37 Tomáš! Děkuju, že jste tady. A Handgrey Freddy. Děkuju. To je všechno. Kdo tady byli všichni diváci? A taky satanice, fuj, omlouvám se, nedokážu vyslovat, jsem totiž trošičku autista, jenom já, ale jemnej. Tak jo, moc děkuju všem, děkuju, že jste tady byli se mnou, doufám, že jste tento hororový pátek užili, já třeba upřímně ne. Jako užil jsem to svým správným směrem, takhle to řeknu, užil jsem to svým správným směrem a doufám, že se uvidíme příští pátek, nebo příští, nebo zítra, protože já streamuji každý den, ale hororový dny jenom pátek, jo? Tak jo, moc děkuji, že jste tady byli a přeju vám dobrou noc a sladké sny. Dobrou.